Šiame interaktyviame vaizdo įraše paaiškinama, kaip sukurti įtraukiančią mokymosi patirtį edukacinės savaitės metu, naudojant skaitmeninius įrankius. Išmoksite naudotis vaizdo konferencijų funkcijomis, pagerinti interaktyvumą naudojant tokias priemones kaip Kahoot ir Mentimeter, rinkti skaitmeninius atsiliepimus ir taikyti vertinimo įrankius, tokius kaip viktorinos, apklausos ar balsavimas. Peržiūrėję šį vaizdo įrašą, atlikite trumpą testą ir patikrinkite savo žinias. Software pro videokonference je základem digitálních panelů. Umožňuje moderátorům pořádat relace, sdílet obsah, spravovat účastníky a vytvářet diskusní skupiny. Populární nástroje pro videokonference široce se používají Zoom, Google Meet a Microsoft Teams. Bezplatné tarify obvykle umožňují skupinové schůzky v délce 40–60 minut a základní funkce, jako je sdílení obrazovky, chat a nahrávání. Placené verze nabízejí delší schůzky, breakout rooms a více možností pro správu. Klíčové funkce nástrojů pro videokonference. Plánování schůzek a zasílání pozvánek. Čekárny pro kontrolovaný vstup. Sdílení obrazovky pro prezentace, videa nebo interaktivní obsah. Místnosti pro diskuse v malých skupinách. Reakce a zvedání ruky umožňují účastníkům zapojit se. Nahrávejte relace pro pozdější přezkoumání. Tipy. Před zahájením představte platformu. Pro začínající uživatele použijte jednoduché pokyny. Zkontrolujte mikrofon, kameru a připojení. Lektoři by měli účastníkům vysvětlit, jak stlumit a zapnout zvuk, zodpovědně používat chat, odpovídat na ankety a orientovat se v breakoutových místnostech. Podpora účastníků v samostatném objevování nástrojů spolu s poskytováním podrobných ukázek zvyšuje jejich sebevědomí a snižuje úzkost. Aby bylo učení poutavější, měly by být vedle hlavní konferenční platformy integrovány další interaktivní nástroje. Příklady nástrojů. Kahoot, vytvářejte krátké kvízy s herními prvky, abyste zopakovali obsah, ověřili porozumění nebo podnítili přátelskou soutěž mezi účastníky. Mentimeter, provádějte živé ankety, vytvářejte slovní mraky a žebříčky, abyste shromáždili názory, vizualizovali nápady a podpořili účast v reálném čase. Slido, provádějte živé ankety, otázky s výběrem odpovědí nebo sekce otázek a odpovědí během panelových diskusí, abyste změřili porozumění a okamžitě shromáždili zpětnou vazbu od účastníků. Padlet, vytvořte společné nástěnky pro brainstorming, sdílení postřehů, zveřejňování zdrojů nebo sběr nápadů od celé skupiny. Většina těchto nástrojů nabízí bezplatné tarify se základními funkcemi, zatímco placené tarify odemykají další možnosti a větší kapacitu pro účastníky. Kombinujte více nástrojů v jedné relaci a přepínejte mezi kvízy, hlasováními a kolaborativními tabulemi. Tato rozmanitost udržuje vysokou energii a umožňuje aktivní zapojení studentů s různými preferencemi. Tyto nástroje povzbuzují mladé muže k otevřenějšímu vyjadřování svých názorů, zejména ty, kteří se stydí mluvit nahlas. Proměňují pasivní účast v aktivní zapojení a pomáhají pracovníkům s mládeží okamžitě zaznamenat porozumění a emocionální reakce účastníků. Sběr zpětné vazby je nezbytný pro zlepšování lekcí a přizpůsobování obsahu a digitální nástroje usnadňují rychlé shromažďování a analýzu odpovědí účastníků. Příklady nástrojů. Google Forms, rychlé online průzkumy. Vytvořte formulář s otázkami s výběrem odpovědí nebo otevřenými otázkami, abyste získali zpětnou vazbu od účastníků. Odpovědi se automaticky shromažďují v tabulce, což usnadňuje jejich kontrolu. SurveyMonkey, strukturovaná hodnocení. Použijte šablony nebo vytvořte podrobné dotazníky k analýze odpovědí účastníků a generování grafů nebo zpráv. Vhodné pro formálnější a podrobnější zpětnou vazbu. Mentimeter nebo Slido, zpětná vazba v reálném čase.
Během workshopu připravte ankety, kvízy nebo sekce otázek a odpovědí, abyste získali okamžité reakce a viděli zapojení účastníků v reálném čase. Ideální pro interaktivní sezení. Tipy. Průzkumy by měly být krátké, 3-5 otázek. Kombinujte otázky s výběrem z více možností, hodnotící škály a otevřené otázky. Vysvětlete, proč je zpětná vazba důležitá a ujistěte účastníky, že je anonymní. Podporujte upřímné odpovědi a zdůrazněte, jak jejich zpětná vazba pomáhá zlepšovat lekce. Hodnotící nástroje sledují porozumění a posilují učení. Mohou být formativní během lekce nebo sumativní na konci lekce, týdne. Příklady nástrojů. Kvízy použijte Moodle nebo Kahoot k otestování porozumění a zopakování klíčových bodů. Hlasovací systémy použijte ankety Mentimeter k rychlému ověření znalostí, shromáždění názorů nebo zdůraznění společných trendů. Hlasovací systémy použijte ankety Mentimeter k rychlému ověření znalostí, shromáždění názorů nebo zdůraznění společných trendů. Portfolia používejte Google Docs nebo Padlet k reflexi učení, sledování pokroku a shromažďování osobních postřehů v průběhu času. Tipy. Sladit hodnocení s výstupy učení. Vytvářejte praktické a motivující kvízy. Zajistěte soukromí v portfoliích pro osobní reflexy. Využití digitálních nástrojů také znamená zvládání běžných výzev. Pracovníci s mládeží by měli být schopni řešit základní technické problémy, zajistit, aby všichni účastníci rozuměli tomu, jak nástroje používat a mít připravená alternativní řešení pro případ, že něco selže. Jasné pokyny, ukázky na obrazovce a podpůrná atmosféra pomáhají účastníkům cítit se pohodlně a být ochotni plně se zapojit do digitálního prostředí. Jsou-li digitální nástroje využívány smysluplně, vytvářejí interaktivní prostředí pro učení, které posiluje motivaci a zlepšuje výsledky učení. Nyní vás zveme do části s kvízem, kde si můžete otestovat své znalosti zodpovězením 4 otázek. Označte správnou odpověď, ať už jste vybrali správnou nebo nesprávnou odpověď, zobrazí se vám vysvětlení. Pojďme na to. To je pro tuto lekci vše. Děkujeme za účast. Sledujte program v eStudiu a získejte další dovednosti pro poskytování digitálně transformovaného neformálního školení pro mladé muže v oblasti zdraví a pohody. Po úspěšném absolvování školení obdržíte digitální odznak Inovativní propagátor zdraví a pohody mladých mužů.